Takže závěrečný dostih handicap České kluilosácké asociace na 1670 metrů byl odstartován. Samozřejmě koně jdoucí z první mety, jako je to Sakoteč a Jack Marty, tréninkoví partneři na prvních místech. Je tam vlastně Igor Buykenzweig s Pavlem Vávrou, ten se dostává v současné chvíli do vedení. Na druhém místě je to Sakoteč, ale na něj už se dostává Kadet Missy s Ondrejem Komlošim. Na čtvrtém místě je to Jack Marty, dále je to Metaxa. Na další pozici Gina, která byla favoritkou Metaxa, v tuto chvíli zacvalila a má problémy s čistým chodem. Takže na třetím místě ještě se musím omluvit, je to Diaken s Josefem Semerádem. Takže Igor Buykenzweig, Diaken, Sakoteč, Jack Marty, Gina, Windhund, Kadet Missy a Metaxa. Takto se nám koně srovnali po polovině dostihu, takže Igor Buykenzweig s amatérem Pavlem Vávrou stál na prvním místě, ale už se na něj tlačí Kadet Missy s Ondrejem Komlošim. Na třetím místě je to Sakoteč s Michalem Kalčíkem. Na dalším pozici se snaží zrychlovat favoritka Gina a za ní se drží Jack Marty a Windhund. Kadet Missy už ztrácí, takže Diaken na druhé pozici za vedoucím Igor Buykenzweigem. Stále je to zhruba jedna délka pro zástupce stáje Vávra Chropině 2 před Diakenem. Na třetím místě je to Sakoteč, na čtvrtém Gina, dále Windhund si tam zlepšuje, teď ho musel Robert Plečacher vytáhnout až do třetí, čtvrté stopy, ale koně už máme v cílové rovince. Zavedení Igor Buykenzweig snaží se na něj zaútočit, ještě Sakoteč, jde tam právě Diaken, takže budeme svědky opravdu velmi dramatického doběhu, kdo to nakonec bude udržet, ale vypadá to Igor Buykenzweig nakonec udržel velmi těsně své vedení na dalších pozicích, to bylo velmi vyrovnané, Sakoteč, Diaken a tak dále. Toto byl opravdu handicapový dostih, tak jak má být.